počkej, pojď zpívat. No, no, no. Počkej, hej. Ahoj. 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 Jo. Padalo půl devátý do osmi ráno. Co nám dávají, jenom ty a já, včerejší. Ale co je? Maťáku, lede se! Maťáku, ahoj! Nepijem tu zemák, pijem Božku. Dneska sraz Kaobling Hauser. Musím říct, že dneska bude krásné počasí a počasí, hlavně to počasí vydrží až do úterka, co nás nejvíc zajímá, protože v úterý odjíždíme. Takže já bych vám chtěl všem popřát tady těmto účastníkům tohoto zájezdu krásné předvánoční hory a třikrát dar, dar, dar. Bla, bla, bla. Bye.
I'm about to pull.
Auto odjíždí v 8.00, protože 8.30 jede vlek. Mám tisíc otázek, na žádnou slovíku, starám si obrázek, já tak po kravínku. Čerejší produkce, šlaho bezvědomí, nastává dedukce, co má to svědomí. A už si vzpomínám, já byl jsem na slezu, a kupování krví nám, patříme do slezu, vlastníme doménu, tak si nás rozklikni, za slezný bohemu. A vracím se na vůdavánem, kvalitním dobrým hovánem, víme se stále se tážím. Wie der Anton aus dem Norden. Wie der Gott, der Schlamm und Madel, das Handel, das sind wir die Madel, mein Figur.
jednu hodinu svažíme. Svažíme guláš. Co tam je? Hej, vidíš to, ale nekecáme. Kde je olej? Hej, vy to fakt chcete udělat, jo? Ile, jaký olej? Hele, vy jste vyžrali ty špagety. Ne, my jsou tady. No. Kde olej? No, olej nepotřebuje, to se rozstaví. Ne, to musíme dát, aby to půzalo, ale na přijde krku. Tak nejba tam dát trochu vody. Ne? Vody? Že? No, co to natáčáš? To se rozpustí, ne? To se rozpustí, já vím. Vody se rozpustí. Aby jsme měli guláš. Dej tam pivo. Ne, pivo, ne. Červený víno. Hej, víno. Jo, hej, víno. Dej tam trochu zakapy. Hej, víno. Červený víno. Hej, víno. Hej, víno. Hej, víno. Hej, víno. To je delikatesa. Hej, dáme červené trošku. Teď tě zašustíte pěkně. Aťka slow motion. Králíci! S úspěchem! Na lící! A počasí budou slávíci! Na poštěvák jsem zapomněl! Na poštěvák jsem zapomněl! Na poštěvák jsem zapomněl! A pojďte se k nám přijít podívat, jak tam jdu poukrát!